Malý vypravěč pohádek od VTech vám kdekoliv přehraje krásné pohádky, veselé písničky a říkanky. Více než 3,5 hodiny pohádek, písniček a uspávanek. Holka, modro oka, nesedávej u potoka. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Stačí si jen vybrat. Ale na návsi byl už takový kopec kaše, že sedláci, když tudy večer jeli z práce domů, nemohli projet a museli... Do malého vypravěče můžete nahrávat i vlastní pohádky nebo písničky. V jednom království žil král a ten měl krásnou dceru. V jednom království žil král a ten měl krásnou dceru. Černé oči jděte spát. Bratře Kubo, bratře Kubo, ještě spíš, ještě spíš. Připojte sluchátka a hurá na cesty! Malý vypravěč pohádek.